natáčet. Ahoj lidi, dneska jsem tady já, máme další videjko. Dneska tady máme dinosaura. Tady to. Už tady máme všechno. Tady máme Nejka, která se bojí malovat. Tak, první tady máme stětačka. Tímhle. Tak. Co dělá video? Tak, hodině. Tak, dáme. Tak, teď tady máme, to si má hodit vybrat. Tady to, nebo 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 tady to. Co si má hodit vybrat? Co si? Ty to znal ty? Tak jo. Saďte na jedničku ve vlasové péči u nás a hydratujte všechny typy vlasů s Else. Nechápu, proč se někdo chodí, když je tu takové ticho. Tak, tady to. Problémy s šedými vlasy teď už nemáme. O, to říká, no. Používá se jednoduše jako šampon. S každým uvidím. No, asi jo. Kdy začneš řešit ty? Nový Alpecin Gel Eter. Doping pro vaše vlasy. Chceš melon neorostit se z toho rosničkou? Udělej to jako lidi. Ti si půjčují nejvýhodněji na sonky s úrokem už od 4,49% ročně. Viktor Peribit. Po přístřeší poprosila maminku, která ji přivítala s nadšením. Teď už se z její Mami, hotovo. jogu nevymluví. Vyplas to? Ještě bude Klára chytřejší.